Jak vidíte, front je minimální. Je potřeba teda vyplnit takový doklad o vás, že jste tady byli, s telefonním číslem, ale jinak si všude lyžuje, všechno otevřený, dokonce i restaurace. Fronty jsou malý, lyžařů málo, ale až se na to u nás přijde, tak přijde už všichni. Jak se ti jelo? Jak se vám jelo, pane Svoboda? Bylo to dobrý? Jo, doporučujete do Polska na dovolenou, na jarní prázdniny? No, do Štýpce. Asi tak. Tady to jezdí. Co restaurace? Super, otevřený. Funguje všechno. Děkuji. Tak přátelé, kamarádi, televize Pardubice, my se s váma loučíme, jdeme totiž lyžovat. Chceme si to taky užít pěkně. No a jedině, jestli si chcete zaližovat, tak Polsko.